Dobrý večer. Dobrý večer. Jmenuji se Honza Trunda, tohle je moje manželka Bára Trundová. A já jsem si uvědomil, že i když Dan už to prozradil, že to nebyl úplně vhodný název základy pěstování, protože pěstovat jdou i třeba vztahy, že? Takže jste vlastně možná nevěděli ani, na co jdete. Ale Dan už prozradil, že se to bude týkat plodin, takže spíš by se to mělo jmenovat základy zahradničení. A někdy na jaře roku 2023 jsme o tom vlastně nevěděli vůbec nic. A já jsem byl naštvaný, že kupujeme drahé ovoce a zeleninu v obchodě, nemá to žádnou chuť. Tím pádem tam nejsou vlastně ani žádné minerály, protože tu chuť dělají ty minerály. A tak mě jenom napadlo, bydleli jsme v garzonce a napadlo mě prostě jenom tak, jako si zasadit pár semínek rajčat a paprik z rajčete koupeného vlastně z obchodu. No a takhle to vlastně vypadalo, nasadil jsem to do talířku jenom a za pár dní začaly vykukovat první rostlinky a tak jsem si říkal, co s tím budu jako dělat, že jako funguje to, něco z toho roste. No, přesadil jsem to vlastně do větších květníků, rostlinkám se dařilo dobře. Nechtěl jsem žádné vyhodit, protože mě to bylo líto a bylo jich celkem hodně. A jsem si říkal, tak jako co s tím budeme dělat, je to hodně, nemám to kam dát, nemáme žádný pozemek, bydlíme v garzonce, nemáme balkon. Tak mě napadlo udělat takovou jakoby předstěnu za oknem, bydleli jsme vlastně na západní straně. Takže jsem udělal takovou jako stěnu z rajčat, dá se říct. A takhle to potom vypadalo vlastně takové zelené žaluzie, kdy to bylo dost nepříjemné, protože tam byla hodně velká vlhkost z těch rostlin samozřejmě, z té půdy. Pak nemohli jsme vlastně zatáhnout žaluzie, takže v noci rostliny. Šlo světlo, ale přes den šlo to horko, že od toho sluníčka, jako od té 2 hodiny se to tam zhruba opíralo do těch oken, takže tam bylo velké horko. A takhle jsme vlastně jako nějak začínali. Hnojil jsem to vlastně, chtěl jsem to hnojit jako nějak organicky, jenom přírodně, jenomže ono, jestli znáte pojem jícha, kopřivová, tak něco podobného, jestli víte, jak to smrdí, a manželka byla zrovna v té době těhotná, tak to nebylo úplně optimální v uzavřeném prostoru doma v bytě, ale párkrát jsme to vyzkoušeli. No a nakonec jsme něco vypěstovali, nějaký to rajče, nějakou papriku, a měli jsme z toho radost, chuť byla taková jako celkem přijatelná, i když nerozuměl jsem ani té půdě, ani vlastně ničemu, jenom tak nějak okrajově, sice jsem sledoval už v té době nějaký videa, nějaký knížky jsem četl a podobně, ale prostě ještě jsem do těch principů tak neviděl. Ne, že bych teď byl nějaký odborník, ale prostě opravdu to byly úplné základy, prostě byl to spíš takový pokus. Navíc jsem nikoho neviděl pěstovat rajčata v garzonce takhle za oknem, tak mě to tak jako nadchlo. No a pod rajčatama jsme pěstovali i bazalku a toto je vlastně manželka má v ruce, to je jedna rostlina bazalky, takže té bazalce se tam dařilo celkem dobře. Udělali jsme z toho nakonec pesta hodně a měli jsme z toho celkově radost. V roce 2024 se nám narodil Jonášek a ten vlastně takže ještě jsme se stěhovali do většího bytu, kde už jsme měli balkon a v roce 2025 už jsem si řekl, že když mám ten balkon, tak bych jako zase něco mohl zkusit. Věděl jsem, že doma to už nechci mít, protože to bylo takové fakt nepříjemné, to horko a ta vlhkost a do toho nějaký mušky jsme tam potom měli ty smutnice. Nešlo to zlikvidovat prostě. A tak jsem si řekl, že něco bych mohl dát na ten balkon, co máme. Takže jsem nasadil znovu nějaký rajčata, nějaký bazalky a takové základní věci. No a tady už jsem to i trošku přisvětlil vlastně ledpáskama
na tom okně, takže to bralo světlo vlastně zvenku a ještě se přisvětlovalo vlastně těma LED páskama. Tak vidíte, že ty sazenice, i když to je, tuším, že to je někde kolem února nebo března, tak ty sazenice nejsou vytahané, jsou jako pěkné, pevné. No ale objednal jsem si, tak nějak vnitřně jsem cítil, že bych se o to měl víc zajímat a tak jsem si objednal asi za 5000 semínek spermasemínek, což jsou semínka, které nejsou jakoby hybridní, které jsou prostě, dají se prostě semenařit, takže je můžete, když se samozřejmě vám nenakříží dohromady, tak si je můžete semenařit prostě rok co rok se stejným genetickým, dá se říct, kódem. Mají podobné nebo stejné vlastnosti ty rostliny, takže víte, co od nich očekávat, zatímco hybridní rostliny, které se většinou prodávají jak sazenice, tak i třeba semena běžně v obchodech, tak to jsou rostliny, které když si nasadíte ten další rok, tak ještě většinou třeba z toho vzejde podobná rostlina, ale ty další roky už mají ty vlastnosti jako rozdílné, rozlišné a vůbec jako nevíte vlastně, co od toho očekávat. Podařilo se nám 1. dubna letošního roku sehnat 200 metrů čtverečních půdy, kde jsme začali vlastně hned ten den, co se nám to podařilo sehnat, tak jsem se hned s chutí do toho pustil a začal jsem rýt, protože nějakou dobu předtím jsem byl v sanatoriu v Lipníku. To je takové ozdravné centrum a já jsem řemeslník a hodně času trávím v uzavřených prostorech, v interiérech a vlastně i v prachu. Tak jsem se tam dozvěděl vlastně sám o sobě, že bych se měl víc věnovat nebo víc se vystavovat slunci a vzduchu. Tak jsem měl radost z toho, že na té zahradce si tady tohle můžu splnit, že můžu být více na slunci a více na vzduchu, protože ty ostatní zdravotní zákony, které jsme dostali od Pána Boha, tak ty jsem se snažil dodržovat, ale tady v těchto jsem měl velkou rezervu. A tak jsme vlastně začali. Tím pádem, když už jsem věděl, že máme nějakou půdu, tak jsem si vyrobil pěstební regál s osvětlením, vlastně 6500 kelvinů, to je takový rozsah toho světla, kdy to dělá dobře těm rostlinám jakoby pro ten růst, to světelné spektrum. A vlastně nabízí mi to alternativní možnost předpěstování sazenic, protože když si chci koupit sazenice v obchodě, někde třeba v zahradnictví nebo v Hornbachu a podobně, tak většinou je tam omezený výběr těch sazenic, od těch odrůd jednotlivých. A já jsem chtěl mít na výběr více, takže když si pořizujete ze semen a vy předpěstováváte si ty sazenice, tak máte daleko větší šířku na výběr, co se týče vlastně těch odrůd. Takže regál se osvědčil, prošlo tam strašně moc sazenic. No a na zahradě jsem věděl, že tam chci mít u sebe rodinu, protože jsem nechtěl, aby ta zahrada byla prokletím pro rodinu a pro vztahy, ale chtěl jsem, aby naopak nám umožnila vlastně vypadnout z toho bytu a věděl jsem, že zabavit Jonáška na hlíně ho asi moc zajímat nebude, tak jsem tam vyrobil takový pískoviště a začal jsem to vlastně postupně obdělávat, kdy jsem zryl, kolem 70 metrů čtverečních a nasadil jsem tam s jedním bratrem, Rendou, tímto zdravím, brambory. Moc mi to pomohlo ve dvou to takhle dělat, protože vlastně jsem vyryl díru, on tam hodil brambor, nasypal tam asi půl kila kompostu a já jsem vyryl o 30 cm dál díru a tu vyrytou hlínu jsem hodil vlastně do toho předchozího dělíku s tou bramborou, takže vlastně to šlo jakoby hezky. Ta práce, měli jsme to celkem rychle hotové. A rozhodl jsem se brambory nehrubčit, jak se to dělá vlastně klasicky, že se vlastně, jak ta brambora roste, tak se přikopává vlastně ta hlína k té bramboře a ona tam tvoří vlastně ty hlízy. Ale to se mi nechtělo se mi to ani odplevolovávat,
a nějaký chemické postřiky a takovéto věci, to jako jsou úplně proti tomu, takže to jsem prostě nechtěl používat, takže jsem to mulčoval, máme okolo celkem dost organického materiálu, takže jsem používal listí, trávu, samozřejmě posečenou, ne se semeny, protože kdybych posekl trávu se semeny, tak bych si akorát přidělal problémy. Začaly by tam růst ty semínka, že jo, těch rostlinek a to by byl velký problém. A mulč je super v tom, že vlastně žížaly vtahují potom rozkladající se to listí nebo trávu nebo i slámu. Můžete mulčovat i jinýma materiálma organickýma. Tak oni to začnou vtahovat do půdy, tím tam vlastně přispívají, vytváří tam takové jako cestičky a to napomáhá vlastně při dešti, že se tam dostává vzduch ke kořenům, dostává se tam vlastně voda. Oni tam do toho dávají ještě různé vlastně ty svoje živiny, takže to je velice prospěšné. Navíc ten mulč, aspoň v mém případě, ne vždycky je mulč výhodou, ale v mém případě tady při této půdě bylo to, že vlastně on zadržuje vlhkost. Jakmile se ta vlhkost nebo ta voda vlastně vzlíná nahoru, tak narazí na tu bariéru toho mulče a zase se vrací vlastně zpátky nebo tak nějak rozprostírá po té půdě a není potřeba vlastně tolik zalívat, anebo někdo nezalívá třeba i vůbec některé plodiny. Ale na to jsem neměl odvahu, takže já jsem jako zalíval, i když vodu jsme tam neměli, musel jsem dovážet a dařilo se jim velice dobře těm bramborám. Byla to odrůda Belana a jsou to raná odrůda brambor a vypěstovali jsme jich kolem 250, to je jako skromný, bylo jich 250 až 300 kg, ale skromným počtem radši říkám 250 kg. No, takže jsme obdarovali všechno své okolí a pořád nám hodně brambor zbylo. Takže letos budeme sadit, dá-li Pán Bůh, tak určitě menší plochu, protože tolik brambor nepotřebujeme. A vyzkoušíme zase nějaký jiný plodiny. Pak jsem zkoušel rajčata. Sadil jsem je na konci května, ale přišly ještě mrazíky, takže jsem to zakrýval tak netkanou textilí. Vlastně to byl takový rukáv, jak se říká, nekonečný. Tak jsem si nastříhal takové kousky a přivázal jsem to k těm tyčkám, k těm oporám, které jsou u těch rajčat. Takže to mi hodně pomohlo. Umřely mi jenom 3 rostliny, které jsem potom jednoduše nahradil, ale nepřišel jsem o všechny rajčata, takže to jsem byl rád, protože jsem tam měl rajčata, který bych už nikde nesehnal. A vidím, že mi tam chybí trošku název, tak se omlouvám, ale jsou to jahody po 2 měsících, kde na té levé straně jsou jahody, kdy jsem je sázel do kompostu a po 2 měsících vlastně ta fotka napravo, to vypadalo takhle, a už jsme z nich sklízeli vlastně jahody a byla to odrůda Aromas, stále plodící jahody, byli jsme s nimi fakt velice spokojení. A pěstujeme, nebo chceme je pěstovat i do budoucna, osvědčili se nám. Takhle nakonec vypadala vlastně naše zahrada celkově. A tam za manželkou už ty brambory vlastně dozrávají, takže ta nať je už taková zasychající. Ale měli jsme tam kukuřici, měli jsme tam fazole, několik druhů fazolí, měli jsme tam patizony, měli jsme tam cukety, jahody, cibule, lilky, papriky, brambory. Ani už nevím, co všechno, melouny, dýně. No, ale jelikož jsem věřící a věřím v Boha Stvořitele, často jsem se modlil o moudrost, co a jak dělat, protože jsem vlastně do toho dubna letošního roku jsem vlastně o tom moc nevěděl a věděl jsem, jaká je to výzva, věděl jsem, že když to nezvládnu nějaký základní věci se naučit, jak o těch rostlinách, tak o půdě, o tom, jak se to pěstuje, jak se to chová, co to potřebuje, plus zakládat vlastně tu zahradu, plus chodit do práce, plus se starat o rodinu, tak jsem věděl, že prostě tu sezonu prošvihnu a už budu mít
prostě šanci až další rok, takže jsem se hodně modlil a Pán Bůh mi odpovídal na ty modlitby a jsem mu za to strašně moc vděčný, protože ta zahrada byla opravdu velkým požehnáním pro nás a ty chutě, které mělo to ovoce a ta zelenina vypěstované, tak jsme z toho opravdu nadšení a máme i spoustu nasušeného ovoce, zeleniny, máme zamražené, máme zakonzervované, zavařené, takže toho bylo opravdu hodně. A na zahradě jsme teda byli téměř denně. Přečtu jeden citát z Ellen Whiteové. Půda nevydá své bohatství, jestliže na ní pracujeme jen tehdy, když na to máme náladu. Vyžaduje promyšlený každodenní zájem. Čas od času ji musíme do hloubky přeorat, abychom odstranili plevel, který olupuje dobré semeno o výživu. Žeň připravují jak oráči, tak ti, kdo rozsévají. Nikdo nemusí stát na poli nad troskami svých nadějí. Bůh požehná lidem, kteří obdělávají půdu a vyvozují z přírody pro sebe duchovní naučení. Když hospodář obdělává půdu, neví, jaké poklady jej očekávají. Měl by se sám učit, aby přitom by neměl pohrdat radami zkušenějších a neměl by odmítat poučení moudrých lidí. To všechno je součástí jeho výchovy. Obdělávání půdy se může pro člověka stát prostředkem k výchově a vzdělání. Náš stvořitel, král nebes, působí, že semeno klíčí, ve dne i v noci o něj pečuje. Dává mu sílu k růstu, mnohem více se však zajímá a pečuje o své děti. Je to z knihy Perly moudrosti. A vlastně toto je celková zahrada vlastně, nebo součást těch komunitních zahrad, kterých jsme se stali součástí. Nad tím nápisem Metrofarm Letňany, tak vlastně tam jsou ty komunitní zahrady, dá se říct společné, na kterých jsme pracovali i společně a pod tím nápisem tak jsou ty soukromé zahrady, kde máme vlastně zahradu i my. Je tam kolem toho už se to celkem sice zaplňuje, zájem začíná být hodně velký, ale ještě jsou tam i kolem nás jsou nějaký volné místa, kdyby měl někdo zájem, byl z Prahy a chtělo se mu začít něco takového dělat. Určitě je tu možnost. Přečtu další citát z knihy Výchova od Ellen Whiteové. Při zúrodňování půdy pozorný pracovník zjistí, že se před ním otevírají netušené poklady. Nikdo nemůže mít úspěch při obdělávání půdy, pokud nerespektuje příslušné zákonitosti. Různé rostliny vyžadují rozdílnou půdu a odlišný přístup. Opatrné přesazování, aby kořínky nebyly stlačeny ani nevyčnívaly. Péče o mladé rostlinky, stříhání a zalévání, ochrana před nočními mrazy nebo silným sluncem, odstraňování plevele, ochrana před chorobami a škůdci. To vše nám poskytuje důležitá ponaučení o rozvoji povahy. Dokonce i samotná práce je prostředkem rozvoje charakteru. Při takové práci se rozvíjí důležité lidské vlastnosti, jako je pečlivost, trpělivost, pozornost k detailům a respektování zákonitostí. Neustálý kontakt s tajemstvím života v přírodě a citlivá péče o nádherné boží stvoření oživuje mysl, zjemňuje a poznáší náš charakter. Je to z knihy Výchova. A teď vám ukážu pár těch netušených pokladů, které jsme opravdu ani my netušili, že se díky tomu božímu požehnání podaří s tím naším úsilím. A byli jsme za to opravdu moc rádi. A Jonášek to rád vozil i na vozíku, takhle na košíku, v košíku na vozíku. Tady na obrázku jsou nějaké kajenské papriky, ty červené, jsou tam klasické papriky, měli jsme tam nasazených více druhů. Cuketa, toto je tapír, nějaké nakladačky, okurky, kopr, rajčátka, cukety, tady nějaký fazole. Každý druhý den po celou tu sezonu jsme si domů vozili vlastně koš vlastně ovoce a zeleniny. Opravdu každý den po dobu několika měsíců, bylo to fakt úžasné. Jsem si připadal, že jdu vždycky jako nakoupit, kolikrát jsem si řekl, tam nic nemůže být, přijdu tam a vždycky jsem si odnesl košík s něčím. Hokajda,
Dole je listový ten celer. Nahoře je pastinák, ten jsem sadil do kompostu, dal jsem jako asi 10-15 cm kompostu, 10 cm kompostu, ale pod ním jsem tu půdu nezoral, nepřeryl ani nějak neskypřil, takže se hodně rozdvojovali, takže je to pro mě ponaučení do příštího roku. Měli jsme hodně lilků, opravdu hodně. Nikdo kolem mě na těch zahradkách, nikomu se to nepodařilo ani ve skleníku, my jsme to tam pěstovali venku. Bez skleníku, bez folie, bez ničeho, prostě na sluníčku. Od rána do večera tam teda svítí sluníčko, což je super. Fazole, lilky mám rád, ale příští rok jich zasadíme taky míň, protože jsme si zjistili, že stačí míň. I když jsme měli jenom pár rostlinek. Patizony, papriky, dole ty kaňské papriky, jak dozrávaly, jahody, lilky, mrkve, okurky, brambory, rajčátka, řetkvičky, jahody, cibule, další cibule, jahody, nějaký rajčata, papriky. Z této rostliny jsem měl fakt radost, nebo jsem jich tam napočítal asi 17 velkých paprik na jedné jediné rostlině. Opravdu úžasné požehnání. Cukety. Já jsem cukety sadil hlavně kvůli manželce, protože manželka má ráda cukety, tak chtěla cukety a melouny. Hlavně, ať máme nasazené, tak jsem nasadil cukety a můžu říct, že jsem si už cukety zamiloval taky, protože jsem znal jenom tu chuť z toho obchodu a teďka, když vím, jaké to je taková pečená cuketa v troubě na chlebu s nějakou pomazánkou nebo s něčím, tak to je opravdu něco úžasného. Vše jsme pěstovali vlastně v rámci ekologického pěstování, to znamená bez nebezpečných pesticidů, herbicidů a insekticidů. Takže to byla další výzva, zvládnout vlastně tady tohle bez nějaké rychlé pomoci, že jo? Kdy je něco, přijdete do zahradnictví, oni vám na to něco dají, ale prostě není to úplně ono, co se týče dopadů na životní prostředí, ten mikrobiom, který je v té půdě, na živočichy, na naše zdraví. Takže tomu jsem se chtěl vyhnout a snažím se vzdělávat vlastně v tomto směru. Jak jsme se teda bránili proti škůdcům a nemocem, protože samozřejmě ty se nám nevyhýbaly, takže nejdůležitější byl za mě česnek. Do té doby se tomu hodně lidí smálo, že prostě to jsou takové ty babské rady, že to nefunguje, že to vyzkoušeli a tak dále a tak dále. Ale já jsem na to šel metodou toho, že prevence je lepší, než řešit potom už tu příčinu. A lidi, kteří kolem nás, protože asi 3 týdny v letošním roku hodně tak jako pršelo, nepršelo a to je na proplísně a tady ty různé nemoci vlastně úplně parádní prostředí a pro ty rostliny vlastně špatné, takže i lidé, co ošetřovali chemii vlastně škodlivou, tak jim ty rostliny, hodně jim umřelo jakoby sazení z rostlin, anebo třeba úplně jim to zdecimovalo vlastně celou sezonu a my jsme na rostlinách vlastně neměli nic. Byl jsem za to fakt strašně moc rád. A jediné vlastně, co jsem dělal, tak česnek je vlastně super proti žravému i savému hmyzu, proti houbám i plísním, takže je dobré si jej pěstovat vlastně ve větším i sám, protože česnek je hodně drahá komodita. A vlastně část toho česneku vlastně vrátit té zahradě v podobě postřiku. Zbavují se vlastně tak nejmenších stroužků nebo nejmenších těch palic, hlavic. Část máme na konzum, část na výsadbu a vlastně do dalšího roku na výsadbu. A postřik jsem vlastně dělal tak, že do 5-litrové postřikovací lahve, nebo bylo to na objem 5-litrové postřikovací lahve, že jsem do mixéru přidal 5-6 menších hlavic česneku, zhruba 150 gramů,
Tím, že jsem se vlastně zbavoval těch nejmenších, tak jsem to neloupal, nestratil jsem tím čas ani energii. Hodil jsem to do mixéru celé. Pokud chcete šetřit mixér, tak můžete vytáhnout ten tvrdší stonek, pokud je to paličák česnek. A přidal jsem půl litra vody, čavou lžící sušené kajenské papriky. Rozmixoval jsem to, přecítil přes plátínko do postřikovače. Do postřikovače jsem potom přidal pár kapek mátového nebo eukalyptového oleje, ale není to nutné. V srpnu a září je dobré do postřiku přidat pro posílení i nimbový olej. Dával jsem 20 ml na 5 litrů, anebo jednu polévkou lžící uhličitanu draselného. Ten působí vlastně zásaditě a draslík navíc pomáhá ještě jakoby vytvrzovat ty buňky v těch listech a podobně. Takže jsou odolnější. A je to schválené vlastně v rámci ekologického pěstování. Potom jsem tam přidal pár kapek jako přípravku na nádobí, jako smáčedlo. Vše jsem to doředil do 5 litrů vodou, anebo i nějakým organickým hnojivem, když bylo potřeba, třeba kompostovým výluhem. A stříkal jsem to vlastně každých 7 až 10 dní. V případě nákazy plísní na již nemocné rostliny lze použít až 100 gramů česneku na litr postřiku, ale zatím se nemusel takové množství aplikovat. Čím jsme hnojili? Hnojili jsme kompostem, rostlinnými výluhy, takzvaná jícha, pak kompostovým výluhem, dřevěným popelem, hnojíkem, což je hmyzí trus, a v příštím roce chci použít i kostní moučku, kamenné moučky, mořskou řasu, rašelinu, mořskou sůl, vápnitý dolomit a hnůj. Zase jsem se dozvěděl spoustu užitečných informací a chtěl bych je zase zrealizovat, poučit se z těch chyb, které jsem letos udělal, a už se těším na další sezónu, kdy se pokusíme zase dosáhnout lepších výsledků a vyzkoušet i nové plodiny. V Božím plánu, přečtu zase z knihy Ellen White, z knihy Život naplněný pokojem. V Božím plánu pro Izrael měla každá rodina domov na venkově s dostatkem půdy k obdělávání. Tím získali prostředky a byli motivováni k užitečnému, pilnému a soběstačnému životu. Žádný lidský vynález tento plán nevylepšil a nezdokonalil. Bída a neštěstí, které dnes existují, jsou do značné míry způsobeny tím, že se svět odchýlil od Božího plánu. Toto je fotka zhruba okolo asi roku 2024 jedné vesnice na Moravě. A takhle ta vesnice, respektive ty políčka kolem, vypadaly kolem 50. let, 1950, možná 1970. A vidíte, kolik je tam políček, jak lidi měli ty svoje políčka, starali se o ně, to všechno bylo v rukou soukromníků, v rukou těch lidí, kteří tam měli ty domy. Vidíte, jak se to vytratilo? Jak jsme teď plně závislí jenom vlastně na těch kupovaných produktech a hodně se toho změnilo za tu dobu. Já jsem v té době sice nežil, ale fascinovalo mě to, když jsem to viděl. Jestli máte nějaké dotazy, tak se můžete zeptat. Byl to takový spíš úvod do pěstování, protože to byly opravdu jenom takové základní informace. Ale kdyby vás nějaké informace zajímaly, tak bych vám rád odpověděl teď. A nebo kdyby vás něco napadlo, tak můžete se klidně ozvat na můj e-mail nebo na můj telefon. Děkuji za pozornost.